Servus a vítejte. Možná jsem to zapnul příliš brzo a možná se něco posralo, protože dobrý, neposralo. Fajn. Tak, takže máme teda jeden jediný úkol. Respektive jeden jediný cíl. Jo, počkej. Moment. Super, vole. Nic nedělám, ty píčo. A ono se to stejně seklo. No, tak to si bude muset... Dobrý. V klidu. Tak, počkat, já jsem chtěl mapu. Úkoly. Bum prásk, najdi pana... Počkat, to je příběhový úkol. Si děláš prdelné, vole. Doprčic, vole, já jsem chtěl přijít. Nechci, vole, pod mrtvým stromem, tyhle, tam je, zkusíme tohle, ale, počkat, teď jsem byl ale úplně někde jinde, kde jsem se zase ocitl, ty vole, to je zase nějaký závod vyjebaný, že jo, no, tak to nechci, hej, teď jsem byl ale, já se poseru, ty vole, hej, kam mě ta hra hází, ty pi... Jsem se do jeskyně, vole. Nebyl jsem, kurva, do prdele náhodou, vole, předtím, vole, v tý... No tak to mě posad, vole. Tak to mě po... Nebyl jsem na... Ty vole, stoupni si na tohleto, ty blbečku. Mimochodem, no, moc zajímavý mechanismus. No tak to mě posad, vole. No nic. Já jdu, vole, do té jeskyně, vole, já na to seru. No všechno zničený, ty vole, už. Počkat, já si dojedu. Prděle, zasr... Dobrý. Všechno kromě tohohle jde zničit. Tak, moment, ale já potřebuju, hele, ne, já... Hele, pojedem po cestě, pojedem po... Ty vole, já stejně musím... Moment, ne, uděláme to jinak. Já se potřebuji dostat... tady na tu cestu. První, co potřebuji, ale... je dostat se... Jenže to zase budu muset... Já tam fakt nechci, ty vole, nechci hledat toho vole, z toho letadla, vole. A to je ten sprinter. Ty do prdele, sprinter je vyjebanej. Sedu na tobě blbečku. Tak. No tak utekl, já jsem ho... Ne, neutekl, já jsem ho nechal, vole, utíc. To je rozdíl. Bohni, krávo. Díky. Tak, to by možná, ty vole, bych mohl... Do prdele, to je kokot. Zase se objeví tady ten pošup vyjebanej. Did you find the aircraft? Did it really crash? Yes, and yes. But the crew were no outsiders, just a few unlucky people trying to get out of Haran. Did anyone survive? Are they dangerous? Yeah, two survivors, but no, they're just a pair of... suicidal mad scientists. More dangerous to themselves than anyone else. Scientists, you say? The mother would like you to keep an eye on them, just in case. Kurva! Ale zaber malá, dáme, vole. Možná jsem to vzal trošku oklikou, respektive zkratkou. Prděle, vole. OK. Tak. To jsem se, ne, hele, já zkusím teďko, vole, počkat, to znamená tady. Tady, takhle nahoru, takhle, jo, tady sjedeme, jo, budeme muset, hele, jedem po silnici, nebo respektive aspoň po cestě, a do prdele, klídku, tak, teď půjdeš, jo, pohně kreténe,
Tak, ale abych mohl... Nechci, vole, žádnou výzvu. Počkat, jeden správně, ne? Počkat, není to tady? Nová úroveň, víč je do prdele. Kurva. Moment, ale víte co? Když už jsem teda tady, respektive když už jsem sem dojel. Tak zkusíme teda, počkat, tohleto, tohleto. There's the signal, must be getting close. Jestli jako hledat. All right, warm. Warmer. Where are you, doll? Dobrý, na půlku tě mám. Damn. Headed in the wrong direction. Hej, kokot. Jdi do prdele. Vypadni, ty vole, tohle. Vypadni. Takhle vylez z toho auta, ty kretére. Vypiť. V klidu, vole. Vypadni! Sraní dementi, vole. Vypadni! Do prdele. Vyskoč. Vypadni. Kvadrát. Kdyby byl tady. Jsi asi pro káru, vole. Já si jdu pro káru. A hlavně se jdem vylečit, vole. To je moje kára, vole. On je jako ještě tady. Já si jdu pro káru, počkat, máme to aspoň ty vole nějakým způsobem, ne, nemáme, vole. Guys, I found Dahl's transmitter. See, Tolga? Told you he was going to find him. Pay up! Wait, Crane, is Mr. Dahl all right? It's hard to say. Ha! He's dead! You lose, Vadim! I don't know if he's dead, guys. I just found his backpack. No sign of the man himself. Any ideas? We're geniuses. Of course we have ideas. We're prepared. Not that we didn't trust the man, but he has another transmitter in one of his shoes. Set the tracking device to your second channel and move on with your investigation. Já se poseru, ty vole. No i když, tak tady to je, tady to vypadá, že... na druhou stranu. Tak ho najdem, tohle je celkem sranda. Uhni. Nepadni. Super, uhni.
všichni. Help me, brothers! I can't protect this altar by myself, please! Kde seš, ty vole? Jsem mimo, ty vole. Tak, dáme si toho řidiče, co tady máme, nitro nechci, autoalarm nechci, kladeč min, vysužená klec, umožňuje ti namontovat vylepšení v podobě vysužené klece. Hej, počkat vole, moment, nárazníková tyč, že umožňuje ti namontovat, počkat, já nevím vole, UV světlomety, terénní zavěšení. Umožňuje ti namontovat vylepšení, počkat, elektrická klec, plamenomet. Ty vole, tady spotřebu paliva si dáme, tak počkat. Moment, jak to teda vylepším, ty vole? Jo, tady! Tvoje bugina bude ještě méně náchylná na poškození, ale... Hej, jak to teda tam vylepšení? Počkat, vylepšení... Co je? Nechci opravit, počkat, tady... Jsem pro vylepšení tyče. A jak to teda? To mám jako už automatický, nebo? Tak asi jo, to je jedno, vole. Tady je něco, zase závod, ale nějaký závod. Tak. Uvněte kreteni, uvní. Do prdele, tak kde seš, ty vole? Uhni, krávo. Není v tom kamionu. Že by byl tady. Jasně, že je tady. Servu... Kámo? Ah, Mr. Crane, isn't it? You're really something, you know that. Never seen a man earn the trust of the children as fast as you did. They've kept an understandably low profile ever since the government banned all illegal religious sects in our country. Banned? But why? There was a massacre 50 years ago. It was chaos after that. We had to act fast, and we had no idea what should be done. It was in politics back then, but not corrupt, not corrupt. I voted against the madness, but nobody listened. Oh no, so to čuráci. They laughed at me, blamed the children, but I knew they were wrong. My mother grew up here and never had a bad word to say about the children. After I lost everything, I came to this place and helped them start a preservation society of sorts. They kept their rituals a secret, didn't accept anyone from the outside. And for a long time I felt betrayed, Mr. Crane. I helped them survive, and they shut their doors to me. How could they? They didn't accept you into the group? No. I'm sure you can imagine how betrayed I felt.
But now that the government has failed to protect its people, the children have reappeared, stronger than ever before. To se stává, and když after je... all those years, they didn't forget about me, Mr. Crane. I'm well fed, clothed, and safe. They provide me with everything I might need. I wish I could say all's well that ends well. I just hope we all live long enough to see the end of this madness. Ty vole, ale kde mám najít toho pošuka do prdele? Tak jo, tady to. Put our limitless trust in her, because she protects us from the dark. And if we have sufficient patience. Halo? Nebudeš tam nahoře, že ne, vole. Humanity shall ever know. There will be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall... Kurva. No vida. Ale to nechci. Hello. No, you're not Vulcan, doll. Was I supposed to be? Where did you get those boots? Hey, he didn't need them anymore. Lay off. Did you kill him? Where is he? Hey, he turned. I killed a monster, not a human. Shit. Where? Shot him straight through the head. No, you idiot. Where is his body? Oh, not far from here. Listen. I can pay you for these boots, if they're so important to you. No problem. Just forget it. Aha. Takže co guys, to I found Dahl. Bettine, Tolga, you there? Where'd you go? God damn it. Kurva, ty si chtěl! A photon thrower? Let's use the flashlight, Tolga! As if they know what for... Moment, vole, cože, schromáždění... Do prdele, to je kokot. With what? A stick? Get away from that door! No tak, ale řiď ty vole! Jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele. Jdeš v prdeli, kámo, ne, ne. Mě jde, kde tam je. Co se mám teda dostat? A proč se, co se zase ty vole posralo tady? Co je tohleto za píčovinu? Vulkanovo tělo. Sledovat cíl. Počkat. Sejmenu se tam. It's probably Dahl. A billionaire. Killed because he had really nice shoes. Ach, kurva, počkat. Takže co? Ale hovno. Tady, a kde? Moment, moment, moment. Já se z toho po... Kurva. Tak. Jo, tady. Tak to jděte do prdele. Ty vole, já budu muset ale zase tudy takhle, takhle dolů, dolů, dolů. A tady by to pak nějak šlo dojet. Jo, tak pojedem, vole. Jenže já jsem chtěl, ty ve, kde jsem teď konc, vole. Prdele, tady někde. O, jeden tam, vole. Nemám tu káru. Ale hovno. Počkat, ne tudy. Na druhou stranu. Hmm.
Tak, jdem. Dobrý. Nechci výzvu. Kurva! Ale něco přejedem. Projedem tudy. Kurvni. Moment. Takže jak? Tady dolů. A tady bych... Ne. Já se potřebuji dostat tady. Jenže jak se dostanu nahoru? Já potřebuji tady to sledovat. Jo, takže já se potřebuji dostat semhle. Semhle. Já bych mohl jet takhle. Jo. Takže po týhle malý. Tam bych se dostal... Jdi do prdele. Uvni. Tam bych se dostal... Prdele, vole. Kurva. Dobrý. A teď. Moment. Teď. Jo. Ještě se tam musím nějak zvolit. Jdi do prdele, ty kreténe. A do prdele. Kurva. Do prdele. Moment. Do hejzlu. Vole. Tak, v klídku. Tak, já bych mohl teda tady... By možná šlo, ty vole, zkusit si jet tady dolů. Dean Toga, it's Crane! Crane! Let me try to clear this place out. Get them, Crane! Tak ale vyskoč... Cože? I'm going to kick your ass. Ty pičo. What's taking you so long? Yes, isn't killing your speciality? Tu prdele, držu mu dí do prdele. Já se posadu. Yes, right. Já se po... Crane, for the win. Prdele, ne. Ty pičo, já jsem Crane? Už měl... Crane, we have something that will inspire you. Držu mu. Když jsem mrtvej, tak mě asi neinspiruješ, ty píču. Jež ty si kokot, vole, kde jsem zase, ty vole, to počkat, co mám teda teďkonc, vole. Moment, vole. Jo, super, co je tady, vole, zajistí oblast. Já se pobleju, vole, mám nějakou tu bouchačku, vzal jsem jí, ne? Doufám, ty vole. Nebo respektive... Samozřejmě, že... Že ne, vole. Ale hovno. To by bylo dobrý. Akorát, že... Inventář... 375 nechci. Tak, máme nějakou... Hele, vezmem... Tak, počkat. To znamená, hele, 19 nábojů. Ty vole, tak to je v prdeli. Moment. Kde pak, jo, já bych mohl, no, uvidíme. Já bych mohl vzít ten spodek. A nebo... No tady to bylo, ty vole, úplně na hovno. Dan, the tape snapped. You were supposed to repair the cassette player. I have more important things to take care of than cassette player maintenance, Tolga. Well, that's it for the soundtrack. Here's a present for you. Jdi do prdele, kreténe, s prezentem. Jak to, že zas, ty pičo? Hej, odkuď, ty vole? Já myslím, vím...
Já potřebuji lékárničku, vole. A tak, tady lékárnička. Další, tak, abych měl do zásoby, tak, díky. Hej, vole, tak vy jste čuráci, vole, tak vy jste fakt vymrdaný čuráci, vole. Já vůbec nevím, odkud střílí, ty vole. Já vůbec nevím, kde jsou, vole, dementi. Kurva, odkuď? Ty pičo. Já nevím. Hej, odkuď? A to mě trefíš odsud, jo, ty píčo vyjebaná, vole. A já fakt nevím, ty vole. Seš ty píčo. A doufám, že... Prdele, vole. Jo, počkej, jo, tady odsud, tak moment, tamhle potřebujem... Tak to si pěš, vole. Tady potřebujem... Hej, to nejsou oni! Vole, hej, ale kde byly tyhle ty? Oni tady spadli... Jdi do prdele. Já potřebuju... Hej, odkud? Kde jsem? Kde jsem je trefil, ty vole? Potřebuju... Já budu potřebovat za chvilku ty náboje, ty vole, do prdele. Hej, kde byli do prdele, vole? Zasraný čuráci, vole. Počkat, tady. Kde tady by mohli být, vole? Hovno. Mám tam nějaký náboj, nevím, tak možná, že tam byli, vole, já nevím. Ale tady. Super. 8 dolárků. Kde jsi? Tady jsi to nechal. No vydá, vole, no. Hned to bude lepší. Move it, boy! Ty čuráku, do prdele. Já se pobleju, já se fakt pobleju. Uhni s tou pod... Prdele, co to seš za píču se? Co seš? Co jsem? Řekni to. Dořekni to, ty parchante. Super. Tak, další. Dík píču si, netrefil, nechte ne. Debile. Sorry kámo, udělal bys to samý, blbečko. Alright, it's clear, you can come out. Now we're in one of these carriages, don't shoot! Knock three times and we'll let you in. Holka, are you crazy? Don't ask him to do math. Najdi ukryt bratru.
Vy dementi, vole. Hej, jde... Jo, tady. Dementi, zasraný. Ne. Takže jeden, druhej. Možná, že to bude ten poslední, vole, že jo? Já se pobleju. Hej, do prdele. Počkat, moment, ale když to... tak to asi nebude ono. Třeba musíme to z druhé strany. That's not the proper knock. Go away. It's me, fuckers. Let him in, Fatin. It's him. You were right. He can't come to three. Hele, vy debilové, vole. Promu si s bratry, tak se jdem pokecat, vole, kreteň. Takhle dementi, vole. The hell are you guys doing in here? A secret project? Don't talk about it, Fatin. You know people like him just repeat everything they hear? But he might be useful later. Then we'll tell him when he becomes useful. Maybe we should let him stay here. Proximity to us can only raise his intelligence. Your generosity is overwhelming, but I believe you promised me something earlier. You're underestimating us, Crane. We did it remotely, just a moment ago. Now this device will react to anything that's chipped. And when something's chipped... Then usually it's pretty valuable. Unless it's your neighbor's dog. Now let's get down to business, Tolga. Time to start the project. We'll be in touch, Crane. Take care. Cože? Co fakt nějaký kre... Prům si s bratry, no ty to jsem si s ním pokecal, vole. Hej, vy dementi. Hej, děláte si ze mě, kurva. Ach jo, takže sklizeň. Hovno, hovno. Ne. A hovno. Tady to, na to fakt seru, vole. Takže jdeme. Jdeme sem. Hele, kde mám tu ka... tím mostem, ty vole, nebo co to, co mám najít, ty vole? Kurva. Křížek. Hej, do prdele, co to bylo? Můžu tady nějak vlíst do toho? Tady. Tak, otevřít. Vylez, rozsvěť, najdi, cože. Cože to, co? Holy fuck! Experimentální vojenský díl. Počkat, já ji mám, ale ne. Sorry. Yep. Tak. Tak jo. Hustý. Říkal, že to nemůžu nechat jen tak. Tak. Uí. No nic, hele. Já si myslím, sice je to zase trošku kratší epizoda, ale já bych to tady ukončil. A tu anomálii si necháme až na příště, protože za prvý je to až ty vole, takže tady a musím tady pojedu, ale úplně ne, tady jedu, ale úplně kam jinam. Takže takhle, když to projedu, takhle. No, tak to nebude ono, takže musíme trošku jinak. Musíme tu cestu naplánovat trošku jinak. Takže, ty vole, tady, takže takhle. Takže to musím, já hlavně nevím, kde jsem, já musím přes tuhle tu cestu, touhletou cestou. A kde jsem já? Jo, tamhle. Takže tady nahoru, jo, já se musím vydat
No, je to úplně na hovno. Takže... Ale jak jsme na tom... Dobrý... OK. Tak, kde mám káru? Tady máme káru. Tak. Takže... Kudy? Jedem nahoru? Ne, nahoru. Jo, ale to je ta špatná cesta, takže já musím co otočit. Já to musím otočit. A já se tady teda... ...zloučím. A příště... Vůbec nevím, kde mě to zase... Kde mě to zase vyhodí. Kde mě to vyhazuje pokaždý úplně někde jinde. Takže... Uvidíme, kde teda budu začínat příští epizodu. Ale... Kde teda budu začínat příští epizodě. A... Příště se teda podíváme na tu tajnou jeskyni. Protože, jo, to by šlo takhle. Takhle. Jo, to by šlo. Tak já zkusím teda dojet co nejdál. Tady možná ještě pár těch pošupů sejmout. Čic. Aby získal nějaký další bodíky. Do hajzlu. Ale hovno. Vystup. Your mother now, huh? She gonna save you? What is this shit? Jdi do hajzlu, kretane. Vypadni, kreteni. Ty debile, vypíčená, fundovole. Ty čurá. Good idea. Get out of here before I fuck you up good. Cože jsi řek? Vypadni! Hey, please, do something! Srte mě, ty vole, kretení. I won't let you desecrate it. Co si co? Počkej, kámo, stávej. Já už jenom blížím. Hey! You've saved this sacred place. This will earn you the blessings of the mother. Díky. Take this, please. You might need it. And be patient. The god of the sun is soon to come. Dobrá. Tak jo. Takže ještě jsem pomohl nakonec, takže dobrý. Já si myslím, jak jsem řekl, můžeme to tady ukončit. Takže, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.